80 vysoko, ty jo, ne? Mám kolik stopade, ne? 220. 220, jo. Už je pak skok jistoty. Hmm? Ono pokud nejste zvyklí lítat, tak nepoznáte rozdíl, jestli letíte ve 150 metrech nebo ve 250, nepoznáte. Hmm. Poznáte rozdíl 50-150 metrů, ale jestli jste ve 150 nebo 250, to prostě nebude dát. A je vidět až na slapy tady otáč třeba. Dneska je kouzba, tamhle ty kopečky, no. Tam vidíte i brdy v podstatě úplně na konci. Jasně, jasně, to jsou. Hřebeny pod ním, tak to už jsou kopce na naší straně slapy. Jsou slapy tímhle směrem tak 20 kilometrů. Ani ne, možná 18. Jednou jsem je přeletěl, tady z Benefy vlastně. No, málo kde je takový počasí, aby byl na zemi klid a nahoře ať to jede, to nám nevadí, jo? Ale musíme mít jistotu, že je na zemi klid. Kdybyste přelítli ty slapy, protože oni jsou ohraničený poměrně dlouhým pásem lesa, tak uletíte nějakých 15 km a pak potřebujete ještě mít rezervu minimálně dalších 10, abyste přelítnul tu řeku s těma lesama. Jo? Pětkou a směřuju někam směr Olbramovice. Je problém, že vy než na ty slapy přiletíte, tak jste tam sice třeba za půl hodiny, 45 minut, ale půl hodiny už máte spálený. S večerem je dost často předpoklad, že ten vítr vám najednou lehne, třeba na poloviční rychlost. Máte před sebou 10 km vlasy, na který to jsou takový dvojnásobný čas, než to se změní. Zavolal jsem kolegovi. Tři čtvrtě hodinu, než jsem startoval, tak jsem mu okamžil, ale má letět na slapech, tak říkal to samý. Říká tam, že to čeká, jak to dopadne. Co dobrý, Andrej? Oni jako dvě kousek je to čapí hnízdo, ne? Tak žádný zprostý vlastně slovák je to dobrý. Ne, dobrý. Jsou ty dva vysílače. No. Tak na tři prsty vpravo od nich už je taková... Já vám pak pošlu odkaz na YouTube, na video. Jasně, jak je tam to pole. Já jsem vám chtěla poslat ty fotky, jak tam vidíte. Jo, to bude dobrý. Tak nad Olbramovicema bych potřeba udělat jako leteckou fotku, jo? Muset někde před Olbramovicema přestát, protože při tomhle větru už za nima v těch kopcích už je to... Už je špatný. Já se tam už to soupávaj. To je škoda. To je tam před Olbramovicema takový rybíček. Tak do něj. Tak toho rybíčku tam někde. Tam uhlíš. Máte kopky? Thank you.
klesáme, jo. Já klesám teda záměrně, ale... Na srnky, jo? I na to, že klesáme, tak stoupím velmi intenzivně. Ne, na ty srnky, já musím potřebovat... Nechcete si vysokou dát pěčeře, nebo to? Potřebuji zase dobrou krátku. Co se tam umáte, rovný? Těch balonů boje. To je hluk na ně, vejď. No, oni musí to slyšet. No, ten jednak hluk a oni mají nějaký desátý smysl, že oni na dálku vnímají infračervený tepelný záření a oni nás skutečně vnímají jako teplej bod na studenom pozadí. Jo? Mm-hmm. Mají nějaký takový radar, všechny zvířata teplej mají. Krátký člověka teplej zakrýt. Člověka zakrýt. Všecko. Zonko. Teď už je to... Jenom vyklesali z té horní, do studené vrstvy. Spodní pomalejší. Vlastně letíme se trvačnosti. Vidíte, že už fouká 10 vteřin a furt fouká. No, ale není to víc. To jenom letíme jinou rychlostí, než jak tady fouká. Vyšší rychlostí, jo. Takže jsme vlastně brždění teď po tom přítomní rozpoutru. Tak si nějakou návštěvu, jo, tak. Tak vyndejte večeři a... Tak, teď se mi lehce ulevilo. Ale teď mají takový hezký klid tady. Tady jo. No. Hezká samota. Ale děti bych docela do školy nechtěla. Až no, musí být ta trasta, nebo to kamkoliv vidět. Tak na... Takže myslíte, že vyfotím si obrovnou. Kde? Jo.
jsou, tamhle jsou, vidím. Po pravý straně tam, no, tam už ho vidím. No. Tím červeným kamionem, co jde na silnici, tak to je ten areál Čertýho. No. Běžem se tam prej neubytoval teďko. Ne, tak to, co jsem četl, že jsou nějaký pár hodin tam máte. Jo, nějakých jako movitých hodin. Čtyři. To budou nějaký hodně movitý. Z vyšších kruhů. Tady jste myslela tadyhle přímo, pod náma. Tam ne, ještě. Tam ještě je čas. No. Až půjdeme na to přistání, já vám řeknu, tak si založíte všichni kamery, foťáky. Jasně. A to přistání se všichni musí držet těch vnitřních černých marek. Mm-hmm. Dvěma rukama. Koukněte se, jak víte, kde jsou. Nikdo se nesmí držet těch svislých zpěr, ani tohohle vodorovního čalounění, kdyby se ten koš převrátil na bok. Tak nenechali ruce, no. To natáhne jako malivo, jo. A potom těsně před kontaktem se zemí, než se ten balon dotkne, tak jenom jemně povolit nohy v kolenou, jako na lidí. Hodně se držte jednou rukou na téhle straně, druhou rukou tady na té straně, jo, trošku přijdem. Jak kdybyste někdo scháněl baráček, tak tamhle, jak jsou ty oranžový rozestavěný novostavby, no, tak bydlení Olbramovice, tak se na nás můžete obrátit. To je vaše dítě, jo? To je vaše dítě. No, částečně. A po který koleji? My přistaneme před těma domečkama. Před těma domečkama, jo? Co to aby potom dráty, ono to tady... Tady je vedení přesto. Je právě tam taky něco vedeno. Tam je krásný pole. Abych si to ze zhora pěkně... Jsou tam dráty. No, tamhle v tom hnědom poli za těma stromama, tak tam je přímo i vysoký. Tam je nás, no, to je vidět ty sloupy, no. Takže my musíme to... Pod náma sloup a koleje, hlásím. Stav pod náma. A na čapák tam nechcem, tam jsem byla. Na masáži, za 10 minut jsem zaplatila 1000 korun. Fakt, jo, za 10 minut. No. Ani na mě nešak. To už jste byla zmasírovaná jenom tou cenou. No, fakt, jako to, docela to byla totiž slovní masáž. To no. Krásný útulný dvorek. Máme mechanizace. Až budu mít výsledky z boreózy a z magnetické rezonance, že se mám vrátit. A zaplatila jsem 1000 a nazdar. A zase jsem šla. Ale prý je výborný fyzioterapeut.
Neví, co se děje, Senky. Jsou z toho vyplašený. No. Já trošku... Vyťte se oběma rukama.